Čau to lidi, tady Jakub Destro a vítám vás u nového videa, ve kterém si zahrajeme další hru z Gamy. Minule jsme tady měli Atomic Drop a ta se vám líbila, děkuju moc. Když tak se na ní můžete podívat na konci videa, kdo jste ji ještě neviděli. A dnes je tady nová hra v Gamy a jmenuje se Škoda Hockey. Je to nejspíš udělaná hra přímo pro mistrovství světa v hokeji. A my si dneska vyzkoušíme, jak nám to půjde. Už jsem ji párkrát zkoušel, takže doufám, že dneska třeba to skore překonáme, protože se tam nesnažil dělat moc velký, takže snad se to dneska povede. Samozřejmě tady mám když tak profil na Gamy, pokud chcete, tak mě sledujete, já tam vidím, že tam často komentujete, takže víc často komentujete, nebo tam fakt hráváte ty hry a vidím, že mě třeba překonáváte, tak vás budu sledovat taky, protože jste hustí. A já teda jdu na to Škoda Hockey, tady klikneme a hnedka jak se vám hra spustí, tak vám to teda vybírá tým, který chcete, já si určitám Českou republiku a ovládání této hry je fakt jednoduchý. Stačí, když kliknete na svýho hokejistu, jak ho držíte, tak vám po pravé straně nabíhá, jakou silou ten puk vystřelíte na brankáře a samozřejmě vaším cílem je dát gól. Vlevo nahoře ještě uvidíme, kolik máme puku a uvidíte sami, spustíme to a jdeme teda na to. Tak jo, hrajeme teda proti Slovinsku a samozřejmě teďka už můžete vidět, že když kliknu na svýho hokejistu, tak mám nataženo a hnedka jak mám ten puk u hokejky, tak můžeme střílet. Samozřejmě s tím hokejistou pohybuju sám, ale máme tady to limitovaný těma pukama, že musíme vždycky trefit gól, to nám přidá 3 puky a samozřejmě 500 skóre, ale jsou tady, je to obtížnější a obtížnější, stále jsou tady další a další levely, už můžeme vidět, že tady máme obránce a dokonce teďka máme hot puk, tomu takhle říkám, když 3x trefíte branku, tak 4. puk je červený a dostanete místo 500 skóre rovnou 1000, takže je to mazec. Teďka ale musím dát i pozor na toho obránce, a teď jsem misnul a dokonce mi to hodilo i mis. Jak ten puk přejede z jedné strany na druhou, tak vám to hodí mis, což je celkem na nic a ubíde vám samozřejmě i ten puk vlevo nahoře. Tak teďka mi ten brankář vykryl. Teď jsme dostali 100, to je když trefíte obránce do brusle, takže taky dobrý, a když dáte tyčku, tak dostanete 50 skóre, ale nevrací vám to puk za tu tyčku, ale za tu brusli vám to jeden puk vrátí. Tak teďka jsem to nechal až hodně na poslední chvíli, mám poslední 3 puky, to není dobrý. Teď, tyčka, sakryš. Tak pojď. Chtěl jsem mu dát basy, ale nevím, jestli to jde. Brankářovi určitě, ale tady tomu nejde. Tak teď jsem to myslel úplně, pojď. A mám 0 puku, takže končím se skorem 3850. Nevadí, jdeme znovu. Budeme se víc snažit do prázdné branky, tak musím si vždycky počkat, až tam ten brankář nebude, ale je to těžký, protože fakt ten puk vám může proletět jenom zleva doprava jednou. Bylo do brusle. Teď jsem unal basy. Doufám, že budeme mít zase potom hot puk. Ten hot puk, jak tomu říkám, se mi fakt podařil jenom jednou za tu dobu, co jsem to hrával. A teďka hnedka na začátku na video. Ten je fakt super, když ho využijem. To jsou prostě rovnou 2 branky. Aj, teď jsem to zmáčkl moc brzo a teďka moc pozdě. Mi to úplně odletělo na jinou stranu. Aj, máme málo puku. Teď jsem ho trefil do brusle toho obranáře. Pěkně, basy brankářovi, těsně vedle obránce. Aj, to bylo do brusle brankáře, za to nám ten puk nevrátí. Máme mis, za každý ten střelený gol máme 3 puky. To bylo špatný, pojď, teďka potřebujeme trefit branku. To bylo špatný, jdeme se víc soustředit. Vždycky proti Slovinsku, pokud tu hru spustíte znova, tak vám to tam dá někoho jiného. Já jsem předtím hrál proti Litvě, ale princip to má úplně stejný. Tak druhý gol, pojďme. Když je tam ten brankář samotný, tak je to vcelku jednoduchý. Potom už jsou i levely, kdy tam jsou ti obránci 2. Dal jsem se zatím nedostal. Yes! Dali jsme hot puk za 1000. Teďka jsem to podělal ten jeden. Nice, pěkně, basy brankářovi. Já si myslím, že i v těch dalších levelech ten brankář i líp chytá, protože v těch obtížnějších úrovních už mi ty basy moc často neprolítávají. Tak, už tady máme další úroveň. Wow, viděli jste to, ten hot puk i prorazí brusly toho obránce, to jsem vůbec nevěděl, takže jsme to měli za 1100 rovnou. Teďka jdeme dobrý skóre. Tak, to bylo do brusle, pěkně, tak, nice. Teďka už je to tady moc hoší, to už je těžký, teď jsem to dokonce mysnul. Dobře. Nice, teď tam byl dobrý prostor na to. Byla jich chyba, že tam byli postaveni tak špatně a znova to tam bylo, akorát. Tak,
brusle, teďka už ty brusle půjdu asi trefovat často, ale jako můžete se na tom takhle zastavit, vždycky je to puk, vždycky je to 100 skóre, ale tohle je lepší, když dáme rovnou, no teďka mi to odrazil, teď mi to vzal i ten brankář, teď jsem dal pasy tomu obránci, takže to jde, ajajaj, tohle není dobrý, pojď pěkně, překonali jsme svoje nejlepší skóre, super. Oh. 500 plus zase 3 puky, to je super. Uvidíme, jestli to bude mít i nějaký další level ještě, to, takhle daleko jsem snad ještě nebyl. No samozřejmě jsem nebyl takhle daleko. Když jsme překonali svoje skóre a teďka si furt vracím puk o brusly, ale teďka mi to vykryl teda tou hokejkou. Teď to není dobrý, teď už mi to kryjou hodně. Ale pořád se držíme na... Ne, teď jsem to podělal. A máme poslední puk. Pojď! Jej, to už nám vzal brankář. Takže to je konec, no, 9900. Já to zkusím ještě jednou. Uvidíme, jestli to dokážu překonat. Už jsem na 4200 a teďka, jak jsem začal mluvit, tak jsem to, ale dobrý, dostal jsem puk zpátky. A už tady mám zase dva obránce. Vidíme, jestli se dostaneme teďka dál. Pěkně jsem to teďka trefil do rožku. A ty basy těch obránců jdou taky. Teď jsem to celkem využíval, než jsem se dostal na tohle skóre. Mám 5 puků, to je špatný. Pojď, pěkně, zpátky 3 puky, takže máme zase 5 pokusů. Jak mu to podletělo tomu obránci pod hokejkou, to bylo dobrý. Ajajaj. Teďka už to ale dobrý není. Jsme si to vrátili na hit, teď tam byla mezírka, pěkně. Když to tomu brankáři dáme k noze, nebo k betonu, kde nemá tu hokejku, tak to tam vždycky proletí, ale tam jak má tu hokejku, tak tam není šance. A teďka byl mis. Se do brusle, pojď! Tyčka! Se do brusle, pojď! Obránce byl znehybněný, ale nepovedlo se nám to. Bum! Zase do brusle. Pojď! Pěkně! 3 puky jsme potřebovali teďka. Jsem to chtěl dát mezi nohy. To se odrazilo o tu tyčku do branky, pěkně. Yes! Ale už se blížíme k 10 000, pojď překonáme 10 000, ne, teď jsem to myslel. To bylo do brusle, pěkně, překonáno skóre předtím. A teď jsme to trefili zase do brusle, teď to zkusím tady na pravou stranu, ale tam už byl brankář a ještě jsem to minul. Zase do brusle. Aj, teď se musím víc soustředit. Pojď, prázdná brána, pěkně. Porážíme Jirku dokonce. Zase prázdná brána mezi nohama obránce. Pěkně. Tak si tady nabijeme o tvoji brusly, ale potom jsme to teda vystřelili pěkně špatně. Znejmění obránci, nice. A je to tam, je to v brance. To už máme skóre, blížíme se k 13 tisícům. Nice. Pěkný. Hele, hot puk. Jej, za 1000, pěkně. Tak tohle je už nehorázný skóre. Uvidíme, kolik tam budou mít lidí v celkovém game, ale podle mě tam budou hrozný čísla. Tam vždycky úplně ti první ze všech výsledků z celého světa fakt mají brutální skóre. Teď jsem tady vynechal puk na tuhle stranu. No tam pošlu takhle, pojď. Tři puky máme. Teď jsme mu to dali obrusli, je znehybněný, ale druhý obránce tam dobře zajel a znova, sakryš. Zase o hokejku. A to byl poslední puk. 15 000 přesně. 3 expy k dobru. Ty jsou dobrý, když sbíráte expy celkově na svůj účet ze všech her, tak jde vidět, jak jste dobří. A já myslím, že na 15 000 bychom tuhle hru mohli ukončit. Bylo to hustý. Takže pokud budete tuhle hru hrát, tak se snažte mě překonat. Já to tam potom uvidím, nebo mi to napište přímo pod tento výsledek, co tam u mě uvidíte. Co tam dáme? Ještě nějakou hlášku. Nebudem dělat, že to bylo nějak lehký, celkem to bylo hustý. Dá se to myslím na potřetí nebo na počtvrtý. Co tam dáme? Dáme tam ohně. Pro vás je to, můžete překonávat 15 000. Koukneme se ještě na celkový výsledky. A tady mají lidi 90 litrů, 60 litrů. Nicméně jsem 301. na celém světě v této hře. Budu to ještě muset trénovat třeba ve vlaku nebo na záchodě. Ale myslím si, že to je dobrý. Myslím si, že to je dobrý na to, jak jsem to hrával.
zatím jenom nějak 5x nebo 6x. Nicméně tady potom na mojím profilu dole uvidíte, že jsem tuhle hru hrál, tak tam již tak potom můžete napsat, jestli to překonali nebo ne, já se potom podívám a samozřejmě mě tady na tomhle účtu můžete sledovat. No nic, já myslím, že by to teda pro dnešní video bylo všechno. Doufám, že se vám tahle hra líbila. Jestli ano, tak tam určitě hoďte like, budu strašně moc rád. A napište mi třeba, jaká hra z Gamy je podle vás nejlepší a jakou hru z Gamy bych si měl v příští epizodě nebo v příštím videu z Gamy zahrát. A samozřejmě mě to baví, takže určitě si nějakou ještě zahrajeme a z toho Gamy dneska by to teda bylo všechno. V popisku vy máte ještě můj Facebook a Instagram, tam mě můžete taky sledovat a uvidíme se v nějakým dalším videu. Mějte se hezky a čau! You were